Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka a jak už můžete vidět podle názvu, tak dneska se bude jednat opět o další challenge, ale tentokrát budeme hrát only s poslední mytickou zbraní, což je Tommy Gun a Grappler. Já si myslím, že tady to bude naštěstí taková nejlehčí challenge, taková na závěr pohodička, protože přece jenom já si myslím, že buď ten granátomet anebo grappler jsou nejlepší mytické věci a s tím grapplerem se dostaneme při nejhorším do té finální zóny. Samozřejmě k tomu bude mít ještě drumgun mytický, který je v tajtý sezóně, jak všichni jistě už víte, nerflej, takže není tak dobré jako v minulý, ale podle mě si s tím poradíme. Takže ještě takhle před videem bych chtěl poděkovat všem lidem, kteří mě podporují v item shopu, takže si pod mým kódem Alkan podržitko nakupujou skiny a podporují mě takhle dál v mojí tvorbě a jo. Pojďme se pustit do videa, jdem na to. Samozřejmě budeme skákat The Authority. WTF? Já myslím, že to je Ford Agency. Kamo, jí bylo tak málo. Takže ty po mně budeš střílet, říkáš, jo? Žádný takový. Samozřejmě prvně se nalutíme, až zabijeme toho mytického bose, tak potom budeme hrát jenom s jeho zbraní. I když neříkám nic, sniperky bych si taky zahrál. Ale budeme moct využívat jenom mytický drumgun a grappler, tak ty dvě zbraně. Ty kde jsou? Hej, zase si lehni, jo? A ty už ho nezvedej. Ježíš, Boďo, tak to střihni. Hej, můžeš stát? Stay still. Dobrý. Chill. Kde je? Normálně, kdyby to byl hráč, tak bych řekl mrk mrk. Tyba, co jsem se lek. Au, já jsem to neodevřel. Hej. Dobrý. Aspoň budeme mít hodně shieldů tady u sebe. Holka, já jsem OG Midas. To neskoušej. Tak, hezky tady všechno poctivě pootevíráme. Ještě tady to. Tady zničíme tenhle vršek, protože pod ním je bedna, nebo nad ním spíš. Pod ním jsem já. Já si myslím, že tady by se mohli dát hajkilovku lidi. Pojďme zabíjet. Tohle nebude až tak těžká challenge, si myslím. Holka, stůj s tím žralokem, jo? Já jsem ochránce přírody! Žádný žraloky tady chytat nebudeš. Chudá žralok, teď je tady uvězněný. Podívejte se, neví co má dělat. To vypadá jak kámo půlec. Au. Bam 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 bam. Tak nic. Bom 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 bom. Au. Bom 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 bom. Hele. OK lidi, já jsem si myslel, že ten Tommy Gun je nerflej. Nebo jako on je nerflej oproti minulý sezóně, ale přijde mi furt mega dobrej. Wow. Wow. Ono to možná bude tím, že já jsem, lidi, já jsem dva dny nehrál publiky, jenom pak arény. Nebo jeden den jsem hrál jenom arény, nebo takhle. Dva dny jsem snad nehrál, pak jsem hrál možná třetí den jenom arény a ty publiky se mi možná zresetovaly, takže tady mám horší lidi, což znamená free content pro vás na YouTube. Po třech dnech jdu snad hrát. Já neumím mluvit, ještě nejsem rozmluvený. To je první hra, teď natáčím. A po třech dnech první public, takže vyresetovaný matchmaking, což znamená free content pro vás tady na YouTube. Free win! Darmo jedi tady budou slabí ještě první hru, než vyhraju. Ale já žádný nevidím. O tamhle, tady je. Holka! Tak ta nebude mít asi sluchátka od Asusu. Ty vole, abych to mohl prodávat, kámo, já, cítíš to, ne? Jak to umím, kámo, prodat ten produkt. Prostě...
Frajerka úplně hluchá. U dropu někdo bude. Jak vypadá tenhle Tomigan? Je zlatý celý? Není, kámo. Ona, ta frajerka se ho upravila tak normálně, že když na ní šáhne prostě starý dobrý Midas pozlacený, tak furt nebude celý zlatý tento Megan. Zajímavý. Hele, Amobox. Amobox my chceme, protože Amobox nám dá XP. Amobox nám dá XP. Tohle to jsou snad boti, ne? Všechno tadyto. Ale jak byla tahle nalutěna? Tam měla jaký loot dneska? K airdropu určitě někdo půjde, ne? No jo, už se nám žene ta frajerka tamhle, vidíte jí? Ta si už tam cupitá, ta si říká nice, to budu mít free launchpad, free movement. Takhle se mi to líbí, žádný takový holka. Můžeš ho rovnou použít, ale stejně ti to nepomůže. No tak tahle holka taky asi nebude mít sluchátka od Asusu. Nic moc holka. Hele, co tamhle byl fighty? To už nebudou boti. Tamhle to je ten frajer. To určitě nebude bot pořádný. No jo, kámo, tak pojď k nám, pojď k nám. Tady Midas s Tomiganem už se na tebe těší. Takhle si převezmu high ground a rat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 
A rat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 a. A ratatatatata. A je to, hoši, a je to. Doufám, že mě neslyší sousedi, vole, pač tady zase kecám blbosti. No tak co? Hele, tamhle se něco dostavuje. Já si myslím, že to bude ultimátní tryharder, který už dneska hraje 3 hodiny a říká si, já prostě ten vyndám. Tak si půjdu tady. Do boxu. A prostě to zvládnu. Ne? Ne, Sergej. Nebo jak se jmenoval? Densej, Dergi. Ne, Sergej, Dergi. Žádný takový. O lidi, vidíte, co to je tady vpravo pod mapou? 11 lidí, máme 11 kilů, což dělá dohromady... počkat, musím to spočítat. 11 kilů dohromady. 3 jedenáctky, víte, co to znamená? Teď mi ubíhají killy, no jasný, teď jsem mohl mít killen, že já tady nemám kapesníky. A já se prostě musím vysmrkat. Aho, zahrajem si náš háře. Pink, pink, boom, boom. A hoří, hoši. Prostě easy plamen. Tak, na tady té straně... Týhle mapy tady, jak je to zatopený, už nikdo není, což vůbec nevadí, protože my máme tenhle grappler a s tím grapplerem to půjde. Normálně to není žádná challenge snad tohle. Tohle je moje první, oh hele. No nazdar burgre. Rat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 a. O můj bože, já jsem řekl, že to není žádná challenge a kdyby se líp trefil Broxenu, tak jsme mrtví. OK, to bylo close. Kámo, SMGčko je asi lepší, protože on proti nám měl SMGčko a tím SMGčkem nám dal fakt bomby. To byl takovej najetej burger, takový cheeseburger. Tohle nebyl obyčejný burger, tohle byl double cheeseburger. Hele, ten si říká, ty bude, teď se musím vyhýlovat tady od zóny, totálně mě strestala ta zóna. Stihla jsem si dát medkit, pohoda. No ale tady darmo na ní naskočil zlatý Midas prostě. Spojený s touhle frajerkou, nevím jak se jmenuje, ale vystrojila si tady ten glider, který máme. Jo, ten si postavila, taky si upravila náš zlatý Tommy Gun, i když jako musím říct, že ten se jí moc nepoved. Ta sova je hezká, jo. Schválně mi napište do komentářů, co říkáte na tenhle legendární glider, podle mě je skvělej. Ale úprava toho Tommy Gunu, holka. Střílí mnohem pomalejš. To je jako, že jsi to chtěla vystylovat, že bude mít nějakou rukojeť, jo, a nevím, jak se jmenuje to vzadu, ten stok. No to je jedno, prostě se ho vystylovala, jako že bude zlatočerný. Ale holka, kvůli tomu stoku a obarvenému zásobníku si to úplně tomu zrušila fire rate. Úplně znehodnotila tu zbraň. Vůbec to nechlastej, holka, vůbec tady to nechlastej, to si dám já. Hej, co je tady za zvuk, to se mi nelíbí, no jo, tady je žralok, ale ten je hodnej, ten nám nic neprovede. Tamhle jsou už darmo žrouti další. On skočil? Yes, asi on skočil. No jo, no jo. Normálně já snad budu dělat challenge jednou za 3 dny a nebudu hrát vůbec public hry. No, to není moc dobrý, ten asi taky nebude mít sluchátka od Asusu.
No a staví, umí stavět. Ty vole, brácho. S zónou já se hrát nebudu. Zóna je zákeřná. O, ten byk. Ten chci. 3 dokonce. No to je nádhera. To bude pošušňáníčko. No jo, hoši. Poslední. 2 hráči, 2 protivníci proti nám. Jako já si myslím, že na první hru docela v pohodě. Co vy si myslíte? Ují. Bože, ten dostal totální šikanu. OK, hele, doufám, že už to můžu říct. Tohle je můj první challenge, kterou jsem stihnul udělat v tajtý sezóně za první hru za těch 20 minut. Jinak já ty challenge lidi, vy nevíte, jak dlouho jsem dělal loot only z Ketikornu. Já jsem to asi hrál 3 hodiny a nemohl jsem za boha vyhrát. Samozřejmě to je tou brokovnicí, jo, tady ten Tommy Gun mi sedne trošičku víc, takže to je taky tím Tommy Gunem. Přece jenom moje druhá přezdívka je Alkan Spammer a s tím Tommy Gunem sice nerfly, ale furt je to sranda. Ježiši Mario, co jsem to viděl? Počkej, tady to si vezmu. No, zajímavý protivník. Každopádně, takhle na závěr videa, vám už rovnou poděkuju, nejdem si srandu, jdem ho zabít. Jako, mám ho trápit? Mám ho trápit nebo ne? Bacha zóna. Krásných 17 kg, já si myslím, že jsem spokojený. Tato challenge, jako nechal jsem si ji na závěr, byla nejlehčí. Doufám, že se vám líbila, budu rád, když na tato video hodíte like, ať se dostane co k nejvíce lidem. Děkuji všem lidem, kteří mě podporují v item shopu. Pokud se vám líbí moje pravidelná tvorba, tak budu moc rád, když hodíte odběr. A jestli nechcete, aby vám uniklo žádný nový video, tak hoďte k tomu odběru i zvoneček, aby cinkal a vždycky vám přijde upozornění, když vyjde nový videjko. To už bude asi pro dnešní video všechno. Já vám děkuji, že jste to dokoukali až sem a loučím se s váma, mějte se krásně, čau čau.